Už po 45. se 2. září vydají na recesní plavbu po Vltavě ti, kteří neskazí žádnou legraci. Plavba kuriozních plavidel i letos přichystá divákům neopakovatelnou podívanou. V tuto chvíli už by plavci měli hodně rychle přemýšlet, co postavit. Postavit si plavidla a připravit se na to, kdy nás 2. září navštíví a zúčastní se té plavby. Večer před plavbou patří zábavě v kempu pod hrází. I letos připravili organizátoři zajímavý program. Hlavní tahouni asi budou Jiří Schellinger Memory Band, protože to je opravdu klasika a vzpomínka na našeho rokového krále Jiřího Schellingera, každý určitě uvítá. Ale potom určitě Fellows, Naked Professors, takže máme se na co těšit večer. Během toho dne určitě máme připraveny další soutěže pro plavce, Vinnetouova pomsta klasicky a samozřejmě kdo, komu se to povede, si dojde pro 1000 korun na chůdách v řece. Ani letošní nedostatek vody v řekách plavbu kuriozních plavidel nezaskočí. Plavci na suchu rozhodně nezůstanou. Na Vltavě je také málo vody, jedeme na nejnižší zatím možný stav, protože se vodou šetří, ale samozřejmě, že na plavbu kuriozních plavidel bude stav trošičku vyšší. Na vítěznou posádku čeká prémie 20 000 korun, ale hlavně jedinečné vzpomínky a pocit, že pobavili několik tisíc diváků na březích řeky.